OK, teď se rodí to asu novýho vrátej lachty a dneska jsem chtěl zrovna GTAčko a co to nevidím. Normálně 350 MB update do GTAčka, tak jsem si říkal, dík není čtvrtek, čemu tenhle update asi bude. A hádejte. Konečně se Rockstaři uráčili něco dělat s tím brutálním exploitem, kde vám modeři mohli vlastně zabanovat účet, připisovat a odepisovat z vašeho účtu 15 milionů v sekundových rozestupech, mohli vám klidně nahodit level na 8000, upravit statistiky vaší postavy a spoustu dalších nepříjemných věcí. Ale pozor, abyste se hned nezačali zapínat GTAčko, je tady jedno malý ale. Ale ještě předtím, než si to ale řekneme, tak si zkontrolujte, jestli máte odběr se zvonečky, jelikož YouTube teď strašným způsobem odebírá suby. A já bych samozřejmě byl velice nerad, kdybyste vy o něco přišli. Jdeme na to. Takže to ale, o kterém jsem před chvilkou mluvil. Máme tady inside info od pana Tisfanstu, což je největší insider Rockstaru. A moc informací tady teda nemáme. Tenhle update byl přidaný zhruba před hodinkou, tohle točím v 5, takže ve 4 hodiny. A máme tady k tomu, že to je security related update, který byl právě v tomhle okamžiku přidaný do GTA 5 na PC. Build ID má 2824.0. Velikost je teda pouze 350 MB a patch notes, což znamená podrobný rozepsání toho, co bylo upravené, bude za chviličku. Čekal jsem hodinu, zatím nic nepřibylo, takže jsem se prostě rozhodl, že fuck it, jdem to udělat. Co je důležité zdůraznit, že tenhle update se týká pouze počítače. Xbox, PlayStation jsou úplně mimo. Tím pádem si můžeme i domyslet, že tenhle update má co dočinění právě s tím brutálním exploitem. Tedy ano, opravdu týká se pouze počítačové verze GTA Online. A aby se vás malinko pozastavil, aby se okamžitě teď nehrnuli do GTA Online na public lobbyny, s tím, že se vám už nic nemůže stát a je to kompletně bezpečný, tak to bohužel zatím není. Jelikož přesný rozepsání změn a úprav do GTA Online s tímhle updatem ještě není k dispozici. Takže na otázku, která se pod posledníma videama objevovala skoro pořád, jestli už bezpečný hrát GTA Online, musím stále odpovědět ne, není. Stále ti může hrozit, že ti modér korupne account, loupne ti tam level 8000, zmenší se menu na nulu, tím pádem nebudeš moc ani běhat a tvoje postava bude umírat jenom když se budeš snažit sprintovat. Nadále tady v komentářích máme takovou menší teorii, jak by to vlastně Rockstaři mohli nějakým tím způsobem obchcat a co by vlastně mohl potenciálně obsahovat pouze tenhle nový update. A když se tady rozklikneme, tak se jedná o úpravu Rockstar Games Online Policies, což jsou vlastně zásady pro hraní GTAčka, který potvrzujete ještě předtím, než tu hru samotnou zapínáte. Aby jsme byli konkrétní, tak nám tady paní Kakata Sweet píše. Myslím, že to dnešní aktualizace se týkala zásad před vstupem hráče do hry. A pak tady dokonce taková myšlenka, který se já osobně dosti bojím. Proč mám najednou pocit, že security patch je pouze update podmínek a služeb před vstupem do hry, který ti vlastně dává vědět, že pokud si tuhle hru zahraješ, tak se vystavuješ risku, za který není daná společnost zodpovědná. Což já teda osobně doufám, jestli tohle nestane a Rockstaři takhle špinami nevohčou, to by bylo fakt hodně dirty a vlastně by se tím absolutně nic nevyřešilo. Ale jak říkám, naštěstí to je pouze teorie a musíme doufat, že tenhle security update a možná i nějaký budoucí budou obsahovat antivirus a nějaký ověření pro to, aby se žádný modeři do hry už nedostali. A co se budeme, to je asi nereálný. Modeři v GTAčku vždycky budou nám jde jenom o to, aby nám nemohli zabanovat účet, nebo měnit statistiky, level a aktuální počet prachu na vašem bankovním účtě. Když se na závěr shrneme, tak by mělo být celá bezpečný hrát GTA 5 single player. A jak už jsem několikrát v minulosti říkal, pouze nenakrkli v minulosti nějakého modera, který si vaše Rockstar ID po případě váš nickname v GTAčku neuložil, tak by mělo být bezpečný hrát i na friends only, crews only a hlavně i na invite only. Ale na public lobby by jsem se zatím fakt nepouštěl. Jakmile se něco změní, tak vás samozřejmě budu okamžitě informovat, proto bych sem doporučil ten odběr se zvonečkem, ať vám jsem teče a my se vidíme zase u dalšího videa. Nezapomeň na ten lajkos, s vám byl Lachty a další videa. Čau čau.